Ahoj, já jsem Jirka. Ahoj, já jsem Marek. Chceme vám ukázat katedru matematiky. Pojďme se na to podívat. Katedra matematiky Univerzity Palackého v Olomouci je moderní pracoviště s mnohaletou tradicí. Na naší katedře se primárně zaměřujeme na přípravu učitelů prvního a druhého stupně pro výuku matematiky. V přípravě těchto studentů využíváme digitální technologie, moderně vybavené učebny, didaktické prostředky a pomůcky a současně se snažíme jejich přípravu propojovat s edukační realitou. Mezi další aktivity katedry matematiky patří spoluúčast na mezinárodní soutěži Matematický klokan, vydávání časopisu Elementary Mathematics Journal, tradiční organizování vědecké konference zaměřené na vzdělávání matematice na prvním stupni základní školy, participace na různých projektech vědecko-výzkumného charakteru či vydávání studijních opor a materiálů. Klíčovými výzkumnými tématy katedry matematiky je rozvoj matematické gramotnosti a pregramotnosti ve výuce matematiky, implementace digitálních technologií do výuky, rozvoj digitální gramotnosti a informatického myšlení a sledování aktuálních trendů ve výuce matematiky. V současné době je na katedře matematiky možno studovat tři studijní programy. Prvním programem je bakalářské studium s názvem Matematika se zaměřením na vzdělávání. Toto studium je tříleté a je zaměřeno na získání odborných matematických dovedností a jejich aplikaci do aktuálních problémů reality. Na toto studium navazuje magisterské dvouleté studium s názvem Učitelství matematiky pro druhý stupeň základních škol, kde je více posílena didaktická příprava studentů tak, aby získali plnohodnotné vzdělání jako budoucí učitelé matematice. Nově lze na katedře matematiky také studovat doktorský studijní program s názvem Matematická gramotnost ve vzdělávání, který si klade za cíl přispět ke zvýšení matematické gramotnosti studentů. V rámci internacionalizace spolupracuje katedra s celou řadou partnerských institucí. Ať už se jedná o univerzity slovenské, polské, španělské, egyptské, bulharské či finské. Studenti tím získávají možnost pobývat a studovat v zahraničí a získávají tím nedocenitelné zkušenosti.